Čus. My jsme tady s videem. Zvonko hra na pennyboardech, tohle je Radek, čus. A bude to vlastně, že někde zazvoníme a pojedeme. Pennyboard je můj, a tohle je Pavla, Rádě ho má půjčenej. A doufáme, že se vám video bude líbit. Jdeme na to? Tam budou nějaký ty odběry a lajky. Možná tam nebude ten jeden hejt, který ho máte u jednoho videa. Jdeme. Ježiš, čekejte na to. Já to neumím jezdit. No, tak trochu. Dobrý se to naučit. Já to budu mít až na vysvědčení, pokud něco dáte koupit. Taky. Zase jsem třeba na tom moc neumím. Já už vidím, jak se rozbiju. Máme zazvonit třeba tady. No. Zase mě zmáčkal to vajco. To se směje trochu trefíš. Kam se trefil? Nahoru na to dřevo. To bránu. Je. Ty jsi zapomněla. Drhli jsme? Už vím, dech, ne? Protože jsem zapomněla tom bodyboardu, co radši jsem začal drhat. Ano, už se sebou musím něco dělat. Mohu pěsnout. Tak. A tam jdeme teď. Třeba. Na tenhle, ten. Takový jeden chluk. Zajdem za někým, ne? Někoho vytrolit. Koho třeba navrhujete? Mám jeden námět. Ale Pavelový testu. Na trolení debila. Pavle, naváděj. Jdem. Že rovně? Jsem zjistil? No. Potom doleva nebo doprava? Doleva? Ještě bude. Doleva? To jsem to dobře pochopil. Rovně a doleva. Jo, Teď doleva nebo? taká podobně ještě. Tady si na pennyboardu nadáje, takže je to blbý. Můžete vrát. To nemusím jezdit. No. A když se to vy, tak já vám zkusím. Já když jak se jezdit. Jak to dál? Škoda, se nevidím. No, ale je to dobré. No. Takže my to stopneme. Až tam budeme, tak se ozveme. Takže čus. Jsme zase zpátky. A už jsme kousek ušli. A bydlí někde tamhle. Tam. Pavel mě ještě musí navigovat. Už jsme asi tak tohle. Že zvoní dva. Kde? A jde jenom na kole.
Jo, skočí do křoví jako blázen. Že to tam trošku bolelo, ale stalo to za to. Tam ukážu pro prstovku, jo? Skočíš do kopci, fajně, že za tebou nepůjde. Kokos. Nechoď do toho pole. Dobře, vidíme tě úplně celýho. Chceš vidět, jak se schovává? To mi nevyšlo. Takže byla docela sranda. No, zkusím trefit pennyboardem, jo? No, zkusím nebyl vidět. Takže jdeme. Tam. Nevím, co tam je. Až zase někam dojdeme, tak se ozveme. Čus. Takže jsme zpátky. A Ráďa teďka tentokrát zvoní Ráďa. Takže jdeme. No, byste si nemysleli, že jsem zvonil jenom jedno, jo? Tak já už jsem zvonil jednou předtím, akorát jsme to nenapustili. Vidíš tu smůlu? Fuj. Dobře to hozí. Je to pryč. Ráďa, to bych nedělal. Měli by mě ptát tady nevšudu. To to smrdí. To páchne. Ty vole, tady to úplně smrdí, čuj si. No, fuj, se chci tě zvracet. Ty jsi dal odpočinek? To bude nejlepší video na kanále, co tam máte. Pojďte! Počkej si ho správně, pojď. Tady je holika a budu ji hledat. Takže jsme tady. To nevyšlo, nikdo neotvírá, není sranda, chci vždycky zamávat. Ale nevychází mi to. Nehodí hlava. No, víš to. Jsme ti říkali, dám si něco lepšího. No. Takže to pro teďka si ukončíme a můžete se těšit na další díl. Rádi moc sem. No, takže tady se Takže čus.